Ahoj, moje jméno je Ivo Čechman a vítám vás u nejnovějšího dílu Perliček týdne. V těch jako každý týden společně prolítneme základní údaje o vývoji trhu a taky to nejdůležitější, co ze světa kryptoměn rezonovalo s sociálními sítěmi a spravodajskými servery. Jako obvykle teda začnu trhem, kde jsem tenhle ten týden čekal, že se bude po propadech z minulého týdne trošku více rozhodovat. Největší akciové indexy nakonec v posledních dnech hlásí spíše zisky a na kryptu to po minulém krvavém týdnu byla za mě celkem nuda, kdy osobně pokračuju v nejistotě, ale stále ještě spíše věřím v to, že se v nejbližších maximálně měsících podíváme určitě výrazně výš, alespoň teda na ceně Bitcoinu. Na druhou stranu stále platí, že v současnosti přesto, že vlastně nakupujeme za výhodnější ceny, než jsme nakupovali pár týdnů zpět, tak za sebe osobně určitě radím opatrnost. Když se potom mrknu na vývoj celkové kapitalizace všech kryptoměn, tak ta se za minulý týden víceméně vůbec nezměnila, i když nějaké pohyby tam byly. Na grafu teda vidíme růst o 4 miliardy dolarů, ale to ani nemá smysl dávat do procent. Kapitalizace se tak stále pohybuje okolo 2 bilionů 260 miliard dolarů, jako tomu bylo i na konci týdne minulého. Mírný pokles vidíme na altcoinech, jejichž kapitalizace ztratila na hodnotě přibližně 15 miliard dolarů, i tak se ale jedná o téměř nepoznatelné číslo a i když na mnoha altech byly 10 a více procentní propady, tak jako celek to zas tak strašně nevypadá. Kapitalizaci tedy po minulém týdnu stále vidíme okolo 1 bilionu 350 miliard dolarů, konkrétně těch 15 miliard pod touto hranicí. Jelikož vidíme, že celková kapitalizace rostla a kapitalizace altcoinu klesla, tak asi, i když ty obě dvě, ty oba dva, ty poklesy či růsty, tak byly docela dost drobné, tak nám vzrostla teda v základě, na základě trhon z toho dominance Bitcoinu. No a to navíc neúplně nepoznatelně, ale rovnou o celých 70%, kdy se v současnosti pohybuje jenom těsně pod 41%. O poloviční hodnotu rostl například Ethereum nebo dominance Ethera a stále se kapitál mírně přesouval do Tetru, který nabral na podílu na trhu cirka 2 desetiny procenta. Naopak rapidní propad jsme s mohli v minulém týdnu vidět na Solaně, již podíl na trhu v návaznosti klesl o 40%. S tím se přesunu ke grafu Bitcoinu, kde vlastně na týdenní škále vidíme určitě nějaké zisky, ale spousta lidí doufala v zisky vyšší. Konkrétně se totiž jedná jen o nějaká 2%, kdy Bitcoin doby nahrávání videa vidíme docela dost těsně pod hranicí 49 000 dolarů. V průběhu týdne ale atakoval až 25 tisíc dolarů, kde se však v úterý ani na minutku neohřál a středa a čtvrtek se nesli ve znamení dalších propadů a už jsme se k té trhnosté hodnotě ani nevrátili. I když samozřejmě ani v nejmenším ty propady nebyly tak prudké, jako jsme mohli vidět minulý týden. Oproti tomu minulému týdnu to tenhle týden byla naprostá pohodička. I přesto, že se každopádně kapitalizace minulý týden zas až tak nezměnily, tak tu máme hnedka několik altcoinů, z so, řad těch dost ziskových i dost ztrátových a to jenom mezi tou stovkou nejkapitalizovanějších. Samozřejmě u těch loukepů tak to lítá úplně nezávislo na trhu často. Z těch nejziskovějších za zmínku stojí třeba NIR protokol se zisky přes 40%, 30% zisk na BitTorrentu, kde se blíží BTTC Mainnet a na třetím místě také vidíme jeden ze dvou gaming a Metaverse, NFT a tak dále, coinů stop stovky, který předvedl tedy nejzajímavější zisky. Druhým z těch dvou ziskových tokenů z Metaverse světa tak je VAX, který vidíme o trošku níž, ale jinak z z toho gaming, z té gaming oblasti, Metaverse oblasti, tak ty největší projekty jako Sandbox, Decentraland, XC Sinmate Infinity či Engine, tak v minulém týdnu opravdu docela dost klesaly. Ještě více ale klesla některé platformy v čele s Kadenou, Torchainem, Elrondem a Solanou. O důvodech poklesu Elrondu budu mluvit v analýze pro tenhle ten týden, která nakonec vyjde až zítra, ale ve zkratce se jedná o problémy s jejich produktem Majardex, který úplně vypadl a celkově se tam děly věci, které bychom u Dexů za stolik sledovat nechtěli. No a na Solaně přišly další problémy, tentokrát masivní DDoS útok, který značně zahltil jejich síť. Ta ale podle všeho tentokrát nespadla úplně, ale přesto se teďka dost spekuluje nad tím, jestli architektura jejich blockchainu opravdu je dostatečně stabilní a bezpečná. Takže pro hodlery taky stojí určitě, současnou situaci, stojí určitě za to tu současnou situaci na Solaně nějakým způsobem sledovat. S tím bych se nějak přesunul k magazínu CK, kde jako první vyšel článek popisující možnou korelaci mezi propadem Bitcoinu a propadem tradičních trhů. Další článek řeší propojení naší identity s NFT na v kontextu s Metaverse, takže taky určitě zajímavost, trendy, téma. O Metaverse projektech jsem potom mluvil i já ve svém úterním videu, kde jsem pro vás vybral své čtyři současné favority z kryptoměn, které se téhle oblasti věnují a které jsou takovým středem v oblasti možných rizik, rizik a zisků vydání potom vypadá, že nebylo úplně ideální, jak zase ten trh spíše klesal, ty metaverse tokeny spíše klesaly, ale na nějaký dlouhodobý hodl, tak tam jsou v současnosti za mě docela dost zajímavé nákupky. V následujícím článku se potom dozvíte víc o dokumentu od ECB, který v něm řeší, která v něm řeší nutnosti pro úspěch CBDCs, no, digitálních měn centrálních bank, v čele právě s digitálním eurem. Mimochodem, jeden ze členů ECB, Fabio Panetta, tak v minulém týdnu řekl, že kryptoměny vůbec nemají žádný důvod k existenci a jsou úplně bezcené. Já tady nechci nějak rozporovat, že by se nejednalo určitě o nějakého odborníka, ale celkově byl tohle dla mého jeden z těch nejvíc mimo pohledů na věc, které jsem za dlouhou dobu viděl, kdy za argumenty proti řekl zejména dopad těžby na životní prostředí a kriminální aktivity spojené s kryptem a naopak ve stejné přednášce tak propagoval digitální měny centrálních bank Tady počítám, že kdyby někdo chtěl digitální měnu ovládanou centrální bankou bez jakékoliv decentralizace, anonymity a tak dále, tak jednoduše využije peníze na svém bankovním účtu. Oni teda ty CBDC spotažmo nějaké výhody teda mít budou, ale opravdu si to s kryptem podle mě nedá ani v nejmenším srovnávat. Zpátky ale k magazínu, kde jako další tak vyšel vlastně článek popisující možnosti blockchainu v kontextu s ověřování dokumentů, o jejich vlastně manipulací a podobnými věcmi. Následuje video ode mě, kde jsem pro vás připravil takovou aktualitu a zhodnocení jedné z nejdůležitějších událostí posledních minimálně měsíců. Tím bylo slyšení ředitelů velkých kryptospolečností před zástupci Kongresu Spojených států. Předposlední novinka potom řeší další růst adopce Lightning Network, což je za mě určitě super, jako jsem už hodnotil v předchozích podobných, u předchozích podobných článků na našem magazínu, myslím, že i minulý týden tam něco podobného vyšlo. V úplně posledním videu najdete Trading Academy od Vítka, ten tam tentokrát rozebírá typy dnů initial balance, takže pro lidi, kteří se učí tradovat, tak taky určitě velice cený obsah. S tím bych se dostal k posledním pár novinkám, které jsem pro vás ještě připravil. No a hnedka začnu jednou docela dost negativní. Dvě hotboly, horké peněženky, online peněženky, burzy Bitmart byly napadeny hackery, kterým se povedlo z nich vybrat 196 milionů dolarů, zejména v tokenech na sítích Ethereum a Binance Smart Chain. Zase teda ukázka, že z bezpečnosti těch centralizovaných burz tak prostě není stoprocentní, nedržíte vlastní privátní klíče a tak dále. Následují dvě zprávy od vlád, kdy zajímavý projekt přichází v Portoriku. To chce začít bojovat s korupcí s využitím blockchainové technologie a uvažují nad snahou o to stát se dalším střediskem kryptoadopce. Zajímavá zpráva přišla taky z Floridy, jejíž guvernér oficiálně navrhl to, aby bylo možné platit veškeré poplatky státu s využitím kryptoměn. Takže to by byla podle mě úplně pecka v oblasti adopce. Určitě by se tahle zpráva více omývala právě mainstreamovými magazíny. Následuje asi největší novinka minulého týdne, nebo minimálně nějaká nejdiskutovanější, a to implementace kryptoměnových pladeb do Whatsappu, konkrétně tedy zatím jen do jeho americké verze. Nově zde uživatelé ve Spojených státech mohou využít peněženku Novy, která umí přímo ve Whatsappu posílat transakce ve stablecoinu Pax Dollars. Velká zpráva s adopce mezi giganty z tradičních společností, ale přišla je z Ubisoftu, kdy ten se stal první velkou herní společností, která spustí přímo in-game NFT, když si k tomu vybrali blockchain Tezosu navíc. To je na tom další pozitivní věc podle mě rozhodně, protože tím, že zvolili to opravdu kryptořešení, tak ukazují nějakou snahu o to začlení se do toho kryptosvěta současného a nejenom, že by to spustili na nějakém vlastním uzavřeném blockchainu, kvůli tomu, že to je v současnosti prostě trendy. Aby toho nebylo málo, tak další zprávu máme ještě z prohlížeče Opera, který ohlásil partnerství se Solanou. Jeho součástí bude například integrace Solana peněženky a decentralizovaných aplikací přímo do Opery. Z jednotlivých kryptoměn doporučuji mrknout potom na tenhle příspěvek od Vitalika, od Vitalika Butreina, kdy ten totiž vydal článek s názvem Endgame, který je jakousi roadmapou pro Ethereum pro příští rok, takže pokud vás zajímá, co se na Ethereum bude příští rok dít, tak určitě tenhle je takový nejlepší základ. Kdyby vás tomu jinak zajímalo víc, tak stačí napsat do komentářů a klidně na to můžu vydat nějaké kratší video třeba v příštím týdnu. Jinak ale v minulém týdnu tak zase vlastně nakupovala MicroStrategy, což je společnost, která do Bitcoinu už vložila opravdu spoustu peněz a minulý týden tak nakoupila za dalších 82 milionů dolarů. Zase se pak jedná o nákupy docela dost značně nad cenou, což je taková zajímavost, co se u těch nákupů ve větších objemech často děje. U MicroStrategy musím říct, že mě to až překvapuje, o kolik dražší ty nákupy jsou i při částkách, co nejsou zas až tak extrémně vysoké, ale... Prostě to tak je, určitě to bude mít nějaký rozumný důvod, budou mít nějaký, nějakou možnost, jak nakoupit mimo burzu a tak dále. Ale každopádně vidíme teda tu nákupku na 57 477 dolarech za jeden bitcoin. A další, další teda velký nákup tímhle evergreenem, který se děje skoro každý týden, tak už bych se víceméně rozloučil, ale ještě na závěr videa, tak bych chtěl ty z vás, kteří začínáte se světem kryptoměn, pozvat ke své univerzitě kryptoměn, kde se pokusím vás provést tím nejdůležitějším, co potřebujete ke své cestě kryptoměnami, od vlastně nákupu, uchovávání, posílání kryptoměn a tak dále, až po všechny ty pojmy jako smart kontrakty, NFT a další takovéhle věci, kterým budete po zhlednutí univerzity rozhodně rozumět. Najdete ji potom na webu Crypto Kingdom, ale odkaz vám dávám taky do popisku videa. Jinak přeji příjemný víkend a mějte se hezky. Ahoj!